můj notebook byl funkční. Takže já mám ten notebook skoro 4 roky starý s tím, že tam teda mám nějaké součástky z toho jiného starého notebooku. Nejsem si vědoma, samozřejmě taky všechno nevím, že jo, nebo ne. Jak říkám, životnost notebooku 3 až 5 let. Rozumím, ale neuvědomuju si, že by tohleto probíhalo někdy radou, že se teda jako koupí nějaký nový notebook kvůli tomu, že teda ten nevyhovuje a použijou se součástky na repasy toho vašeho nebo jakýhokoliv jiného tady z těch 5, který tady uvádíte. Protože ta repase byla dělaná následně až asi půl roku poté, až se mi začal sypat taky notebook, nechtěla jsem utrácet městské peníze, tak jsem sahla po nějakých součástkách, které někde ještě ležely. Ale ano, dobře, já jsem pozastavila usnesení. Řešení, to je zase taková ta reakce, vybavíme všechny radní notebooky, nevím, jak byly využívány. Podle mého názoru starostka města měla mít stolní počítač kvalitní, tak jako dámy v ekonomickém útvaru a ne všude možně. Jo. Připadá nám to všechno divné, i tadyhle ten odprodej, protože tady je nejasný, jestli všichni radní, anebo a tak dále. My souhlasíme s pozastavením rozhodnutí. Já to řeknu jinak. Mně tam samozřejmě mě připadá, já jsem to pozastavila z důvodu, že mně to přijde neekonomické, protože hodnota těch notebooků je jiná než jejich cena. Užitná hodnota a cena se u těch notebooků od sebe liší. To znamená, když město tyto notebooky prodá, tak za ně nezíská takovou cenu, za kterou by bylo schopno pořídit ekvivalent, který tam na tom městě bude potřeba. Proto jsem to pozastavila. A navíc teda jsem se trochu obávala toho, že tam jsme na hraně se zákonem, protože ty notebooky kromě přístrojového vybavení jsou osazeny licencovanými programy, kde držitelem licencí je město a asi by to byl nezákonný obchod se softwarem, což taky úplně nejde. Ano, pan Řepa? Jestli to z toho vyznělo, jedná se opravdu o 3 notebooky, které mají stáří necelý 4 roky. Jak tady paní starostka řekla, opravdu ta životnost těch notebooků, řeknu 3 až 5 let, někdy i dříve, dejme tomu odejdu. Ano, je to důvod nějakým způsobem, že to město může utržit nějakou částku, protože opravdu je to hranice nějaké životnosti, kdy třeba město za to může nějakým způsobem utržit nějakou částku. Co se týče ohodnocení ceny těch notebooků, to nějakým způsobem nebude hodnotit Řepa, nebo jestli myslíte Bíl, bylo tam navrženo specializovaná firma, konkrétně Argon, nebo kdokoliv jiný, jestli řeknu pan Špale, nebo nám je to úplně jedno, ale tu možnost tady jsme měli v rámci odkoupení. A co se týče využitelnosti, myslím si, pane Zvánovec, nebo já teda 100%, ale myslím si, že ostatní radní ten notebook využívali prakticky celý ty 4 roky, včetně všech řeknu, zasedání Rady města, kdy to měli u sebe a mají samozřejmě možnost nahlídnutí přímo do podkladů, který jdou z městského úřadu, dejme tomu konkrétním radním, aby si nemuseli všechno tisknout a tyhle ty věci. Takže z tohoto důvodu samozřejmě ta využitelnost, myslím si, že byla dobrá. Tak já se zeptám paní doktorky. Mě by teda zajímalo, z jakého důvodu, když tady tvrdíte, že ty notebooky jsou téměř 4 roky starý, životnost je cca maximálně do 5 let, proč po nich tak toužíte a chcete si je odkoupit, když už jsou v podstatě na odpisu? Pan Řepa odpoví. Protože na tom notebooku samozřejmě pracuji nejenom konkrétně na radě města, ale připravuju si podklady doma, že to tak řeknu, ať už na jednání rady. A samozřejmě jsem na něj zvyklý a jsem ochoten za něj investovat nějakou korunu. Jestli, jak říkám, nebyl to žádný špatný úmysl, jestli zastupitelstvo rozhodne jinak, nevím, jestli ten notebook odejde za půl roku, nedostanem z něj vůbec nic, nebo třeba zítra, když to tak řeknu, ale je to věc názoru. Ano, pan Krejník? Já to nemůžu souhlasit s argumentací 3,5 roku u 5 notebooků, když
máme v podkladech napsáno, že... U 3, já jsem říkal u 3, je to 3 a 8 měsíců u 3. Ano, ty 2, jak tady paní starostka říkala, byly nějakým způsobem obnovovány, protože odešly dříve. Proč jsou ty 2 nazvány dosluhujícími a proč se jedná o odprodej? Proč se rozhodla o odprodeji, se ptám. A proč jsou nazvány dosluhujícími ty 2? Já to řeknu tak, pozastavila jsem výkon usnesení rady, které doslova znělo: Rada města schvaluje odprodej dosluhujících služebních notebooků členům rady za odhadní cenu. Odhad platí kupující. Úkol: odhad zajistí u firmy Argon sekretářka města. Takže já jsem nevěděla členům rady, kterým členům a který konkrétně notebooky, a co je myšleno dosluhujícím notebookem, to jsem nevěděla taky, protože konec konců dosluhující může být rok stará věc, jako 10 let stará věc. Dosluhovat může ledat co. Jestli už ten odhad proběhl. Ne. Já jsem pozastavila to usnesení i ty odhady. Já ještě doplním, já tady 4 roky kritizuju nepřesná formulace, nebo nepřesné formulace v radách města. Tady teď to vidíte, další příklad toho, víte, že kolem vlastně mojí žádostí o zápisy z rad i podkladů tvrdí se o tom, že jsou vystaveny na stránkách města, byly vystavovány pozdě po celé 4leté období a my jsme je dostávali také v té zmenšené podobě, vlastně víceméně, ptali jsme se tady na kolikrát i ulice, kde byl udělán asfalt, nebylo tam napsáno, byly tam prostě různé věci a to je přesně to, co to tady jenom teď sešetlo. Zase je tam další věc, prostě, která je naprosto nejasná. Ty zápisy z rady musí být jasné, dané. Takhle prostě rada musí fungovat. No, já to řeknu jinak. Zápisy z rady samozřejmě na webu zveřejněny nebudou, protože zápis z rady není veřejný dokument. Zveřejněno může být pouze usnesení rady města, podle zákona o obcích může a nemusí. Naší zvyklostí je zveřejňovat je, ale není na to stanovena naprosto žádná lhůta. Lhůta je stanovena na vyhotovení zápisu. Zápis z rady města má být vyhotoven do 7 dnů, ale zveřejněna usnesení v podstatě být nemusí. Já vím, že když mají zastupitelé být informováni o tom, co se děje na radě města, tak je logické, že ta usnesení chtějí vidět, ale zastupitelé mají možnost vidět celé zápisy z rady města. Na to mají zastupitelé plné právo, ale samozřejmě jim nemůžu ho zveřejnit na webu. Nemůžu to zveřejnit na webu. V prvním roce to bylo těžké. Nejsme v prvním roce, jsme dnes, teď a tady. Ano, paní doktorka? Zápis z rady 37. tak jak tady pozastavte toto usnesení, je toto usnesení jasně napsáno a bylo přijato. Já jsem tady několikrát opakovaně po celý volební období žádala o to, aby v zápisech z rady bylo uvedena účast členů rady. Kolik lidí hlasovalo, nehlasovalo, kdo byl přítomen nebo nepřítomen. V zápise je, vy máte asi jenom, ne, vy máte jenom usnesení v zápise, v zápise je i jmenovité hlasování. Ano, ale co je nám to platný, když dostaneme do ruky tenhle materiál do zastupitelstva? Nebo se můžeme tady bez policajta na úřadu? Pan Řepa? Já bych možná odpověděl v krátkosti na tady námitku paní doktorky Pumprový. Já si myslím, že byste se možná měla obrátit zpátky, podívat se na usnesení před Zavašou, místo starostování, jakým způsobem byly formulovány a jestli tam bylo zveřejňováno hlasování. Já pochybuju, že by tam něco takového bylo. Podívejte se, dejme tomu na pana starostu, ten si myslím, že by to moc dobře měl vědět. A druhá věc je BIS příloha. Klasický příklad za, dejme tomu, vás nebo tady pan Krejník, když byl členem rady města. Stačí se jenom podívat zpátky. Já si tady ještě trošičku můžu. Ne, já bych je to tak, paní ne, doktorko? Já bych chtěla... Rozhodně se psali účast na radě. Já bych chtěla... Hlasování nikdy jste tam neměli, je možný to dohledat. Prosím, nikdy. Já bych chtěla uklidnit vážně. Ne, já chci uklidnit vážně a vážně chci uklidnit právě tím, že sdělím
pokud jsme tvrdili, že chceme být lepší, tak buďme lepší a nevracíme se furt k tomu, co bylo. A nevyčítejme si stále, že před rokem bylo něco špatně, před 2, před 3 nebo před 10. Je to nesmysl. Tak jako se mi nelíbilo, že jste se vrátili k tomu, jak to bylo v prvním roce tohoto volebního období, tak se mně nelíbí, že se pan Řepaňák vrací k tomu, jak to bylo před 5 nebo před kolika lety. Paní doktorka tady reagovala na to? Nechci, abychom se k tomu vraceli, to nevede naprosto k žádnému usnesení, vede to jenom k rozvážněným emocím, já to nechci. Ty emoce, prosím vás, si všichni schovejme. Je to prostě tak, stalo se spousta věcí špatně, udělala se spousta věcí chybně, tak jak se třeba dělat neměla. A dnes jsme tady proto, abychom to napravovali, abychom to dělali lépe, s tím se máme poučit. A dnes je učit. Takže já už stahuju svoji přihlášku. Dobře, děkuji. Takže já mám návrh usnesení takový, že zastupitelstvo města ruší usnesení rady číslo 169/11/R 2014 ze dne 30.7.2014. Kdo je pro? Ještě jednu technickou. Jo, možná, že by bylo dobrý, kromě tělovýchovné jednoty Tatra, Vlnice a Rožnicí, tyto notebooky nabídnout třeba skautu, možná, že by mohli na to mít evidence, takové věci. Nebylo by to možné? Ne? Tak to děláme na svých soukromých. Dobře. Tak byste nám to mohli schválit, když jsme na ně zvyklí. Budou majetku města. Takže zastupitelstvo města ruší usnesení rady města číslo 169/11/R/2014 ze dne 30.7.2014. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 1. Toto usnesení rady města bylo zrušeno. Dalším bodem na programu dnešního jednání je diskuse a poté závěr. Tak. Otevírám diskusi na dnešním jednání zastupitelstva města. Já bych měl takovou jednou upozornění. Nádraží ulici před areálem tělovýchovné jednoty Tatran zhruba, bych řekl, 10-15 metrů od vjezdu, toho nového vjezdu, byla opravená mříž, nebo vpust, silniční vpust. Nevím, kdy se to stalo, je to tam docela pěkně opravený, ale má to jednu zásadní chybu. Ta mříž je jednak drážkama po směru jízdy, což je velice nebezpečné pro kola, kočárky a tak dále, ale co je ještě horší, nebo špatný, že je 10, možná 15 cm od obrubníků. To znamená, ta vpust by měla být přimknutá k obrubníku, aby zachytila tu vodu, která jde po tom okraji kolem toho obrubníku. To je otázka, jak je to tam svahováno. Ne, to je klasika, to se tak nemusí dělat. A ono to teče a všechno, když je trošku vody, trošku zaprší, tak všechno nám to teče do vjezdu, do areálu tělovýchovné jednoty. Nevím, kdy se to opravovalo, se přiznám, ale zjistili jsme to, je to nějakých týden, 14 dní, kdy jsme měli ve vjezdu potoku. Takže to je předmět právě silnic, to opravovala správa silnic, to je krajská, to opravovala správa silnic nebo VAK, nevím. To je jedno, ale myslím si, že bychom na to jako město měli upozornit, že jednak tam může skutečně někdo zajet tím kolem. Spíš já se zeptám, je ta pust čtveratýho tvaru nebo je obdélníková? Čtveratá, to znamená, že by teoreticky ten dekl šel udat a otočit. Ale ne, tam se musí. On je profilovaný, že? To se musí, vlastně, že ona je rovná zrovna. Ne, ještě jsem tady, ale... Tam se dělat z důvodu té vody. Jo, to je... já to řeknu tak, ona je tam nějaká šachtička a předpokládám, že ten dekl je nasazený na tu šachtičku. To má nějaké osazení, ta šachtička. To znamená, že ten dekl, když ho posadím jinam, tak bude sedět mimo šachtičku. Já nevím, jak to tam to se musí technicky vyřešit. Oni už vědí.
Dobře, takže A ještě bych se zeptal, na poslední zastupitelstvu jsme tady projednali Palackého náměstí ohledně dopravního značení. Bylo tady přislíbeno, že se to nějakým způsobem dá do původního stavu. Dalo se uplynula nějaká doba a je to po staru. Bych rád, kdyby ta vpůzce mohla být zanesená v zápisu. Stručně jenom. Já? Tady pan Zánet povídal o těch pustích. Na rohu Floriánský je takovej lavor, který když zaprší, tak je tam, řeknu, možná 6-7 metrů čtverečných vody. Jestli by s tím taky nešlo něco udělat. Není tam vpust, je tam prostě lavor. My máme bratříče v kanálu, jak na kopci, taky si nestěžujeme, takže zase se tam dlouhodobí, no takhle. Tak. Jo. Na rohu Floriánské bych myslím si, že to je na další volební období, protože teď právě tady slyším připomínky, v které ulici, kde všude je špatně uliční vpust a myslím si, že bychom se dostali k tomu, že není špatně jenom uliční vpust, že jsou špatné i povrchy komunikací, pokud někde vůbec jsou, někde taky vůbec nejsou. Ale tohle to není v majetku města. Takže bychom asi uliční vpust? Ne, komunikace, nebo oddělení komunikace, nádraží je věcí, tam jsme na to měli opravdu Jestli dělali v té nádražní, tak asi to tam měli udělat pořád, když to dělali. Protože já říkám, že máme, ty říkáš, že tam máte lavor, já říkám, já máme zase na kopci těch problémů, jak říkáte vy, by zřejmě bylo daleko víc, ale jestliže to je po Novodě, mají to dělat pořádně. Ale není to v majetku města ještě ke všemu. Takže jako... No, tak to se obrátíme na VAK. Ne, silnic. Odvodění komunikace je dle zákona věcí majitele komunikace. Je otázkou, ale jestli to tam opravoval VAK nebo... Já si myslím, že VAK by to nedělal. No. Odvodění komunikace je věcí správně, možná to je majitele komunikace. Dobře, máme to napsáno, budeme to řešit. Má ještě někdo něco do diskuse s občanů? Se zastupitelů? Pokud nemá nikdo žádnou připomínku, tak já vám všem moc děkuju, že jste to s námi tady vydrželi ne dnes, ale celé ty 4 roky. A přeji vám šťastnou ruku při nadcházejících volbách. Nashledanou.